Život, život, jeho slávě se pokloňme, jeho chválu zpívejme. Na bližších a bližších kopcích hoří za noci jeho ohně. Posly už vyslal a my v jejich ruce složili sliby své odanosti chceme milovat velikého a krásného vašeho pána. Tak to vyříďte poslové. Chceme jeho barvy nosit a v jeho barvách vítězit. Chceme být i takový, aby jeho oko z hrdostí na nás spočinulo, aby se usmíval, pokyvuje hlavou k rytmickému našemu pochodu. Ale vyřiďte mu, ať nás nezradí, ať nás neprodá. I s ním my chceme se i v zápas. I s ním. Vyřiďte mu to. A chválu jeho, že zpíváme, nezapomeňte. Poznáváte? Jak byste nepoznali. Snad každý z nás byl ovanut dechem stříbrného větru. Procítil radosti, touhy a smutky mládí, jež na každém trnu kousíček masa nechává. Kdo z nás neuslyšel aspoň jednou v životě onu mohutnou píseň průbojnosti? A kolikrát jsme s Jenem Radkinem pokládali vytvičku na hrob svého já, včerejšího a pošetilého. Později procítili jsme křižovatky, provolili se tělem a prošli pastí. Na jevišti prožívali červen, léto, měsíc nad řekou a napjatě sledovali dobrodružný ostrov veliké lásky. Žasnoucí voják, ohlas první světové války a báseň Raport, která je nejsilnějším protiválečným protestem, zanechali v nás mohutné dojmy. Vzpomínáte ještě? Hlásím, pane hejtmane, a já to musím říct. Tož člověk rád jde, člověk musí jít, když pán chce. Smrti vstříc. Však koní šetřte, prosím, tisíckrát. To dobytče se umí strašně ptát, proč nesmí žít i víc. Fráňa Šrámek, v první řadě člověk, pln sociální vzpoury, odmítá vše, co brání jakémukoliv volnému projevu. Básník jenž hlásá sílu a krásu života a bouří se proti nesmyslnému zabíjení lidí. Pro protimilitaristickou báseň byl dokonce kdysi odsouzen na čtyři neděle do vězení. Neuvedli jsme všechna básníková díla. Chceme dnes jen zaznamenat skutečnost, že básník mládí, revolucionář, lirik a prozaik Fráňa Šrámek zanechal velký odkaz. Pro nás zůstává věčně mladým, neboť svým prudkým citovým vznícením a svěžestí patří neodlučně k mládí, k mladé mysli. Vláda Československé republiky ocenila Šrámkovi zásluhy na poli literárním a udělila mu nejvyšší počtu, jakou dávala národ svým velikým synům. Titul Národního umělce.